Začínají události jasné a spolehlivé a Jolana Voldánová vám u nich přeje dobrý večer. Tábor odpadlíků z věcí veřejných pomalu nabírá na síle. Ke Karolíně Pík se přidávají další poslanci. Skupina jejich věrných spolu s ODS a TOP 09 by měly po dnešku ve sněmovně podporu 100 poslanců. A nejméně dva další svůj hlas pro vládu zvažují. Záleží taky na tom, jak se rozhodne nezařazený poslanec Michal Doktor. Teď úplně čerstvé vyjádření ODS po jednání grémia strany s krajskými šéfy. Premiér Petr Nečas před několika minutami řekl, že bude dál vládnout jen pokud utvoří Karolína Pik celý poslanecký klub. Přitom sněmovní pravidla říkají, že musí mít minimálně 10 členů. Znamená to, že Nečas není ochotný vládnout s podporou menší než 102 poslanců. No a v teď živě předseda věcí veřejných, Radek Jon, dobrý večer. Dobrý Počty večer. ve sněmovně se teď mění, v podstatě každým dnem ke Karolíně Pík odcházejí z věcí veřejných další poslanci. Teď je jich osm. Kolik lidí tady zbude vám, víte to? Politické strany se začaly chovat, jako kdyby v červnu napevno byly předčasné volby. A to přesto, že se o budoucnosti kabinetu Petra Nečase rozhodne až příští týden. Třeba ČSSD už má objednané reklamní plochy pro volební billboardy. Vládní ODS pak už svolala volební štáb a ví, kdyby schvalovala definitivní kandidátky. Premiér Petr Nečas se chce v neděli sejít s Radkem Jonem a Karlem Schwarzenberkem nad koaliční smlouvou. No a já teď vítám ve studiu politického zpravodaje Lukáše Dolanského. Lukáše, k čemu je tahle schůzka vlastně dobrá? Obnova procesu ano, na svobodu ne. Tak se dá popsat rozhodnutí vrchního soudu v případu Tomáše Petra. Nové řízení pro něj znamená zrušení šestiletého trestu. Za mřížemi ale zůstane. Soud byl proti stíhání Petra na svobodě. Ten si verdikt vyslechl osobně. Jednání bylo neveřejné a probíhalo za velmi přísných bezpečnostních opatření. Pokutu dvakrát 100 tisíc korun udělil soud dvěma libereckým podnikatelům míří. Česká republika protestuje proti znovu zavedení kvót pro zájemce o práci ve Švýcarsku. Proti rozhodnutí Bernu se ohradila společně se Slovenskem, Polskem a Maďarskem, které postihlo rovněž, stejně jako pobaltské země a Slovinsko. Švýcarsko je součástí dohod o volném pohybu osob v Evropské unii, i když není jejím členem. V Bernu je naše zpravodajka Eva Hrnčířová. Evo je šance, že by protesty ze strany Evropské komise a postižených zemí zvrátily švýcarské rozhodnutí, anebo naopak hrozí, že k němu přistoupí ještě další země. Už jen dva měsíce a na dálnici D1 začnou rozsáhlé opravy. Řidiči i policisti se bojí dlouhých kolon, které můžou skončit i dopravním kolapsem. Česká televize teď získala další podrobnosti, jak by měl provoz v těch opravovaných úsecích vypadat. U jednoho z nich je totiž kolegyně Zuzana Luňáková. Andrž Brajvik plánoval v Oslu celkem tři bombové útoky. U soudu řekl, že chtěl odpálit další nálože u sídla labristů, taky u radnice nebo parlamentu, ale že dokázal vyrobit jen jednu. Proces pokračuje už čtvrtý den. Policie je v pohotovosti. Do soudní síně se totiž pokoušejí proniknout Brajvikovi stoupenci. Na první zahraniční cestu přijede zítra do České republiky nový slovenský premiér Robert Fico, šéf levicového smeru, který v březnu drtivě vyhrál volby a sestavil jednobarevnou vládu, mluvil před odjezdem s českou televizí. Celý rozhovor uvidíte v událostech komentářích. Teď alespoň krátký úryvek. Lidé si s korupčními aferami nejvíce spojují věci veřejné a bývalého předsedu jejich poslanského. Na demonstraci proti vládě zamíří v sobotu do centra Prahy tisíce lidí, slibují to odbory. Přesné počty ale zatím neznají. V každém případě chtějí tímto způsobem vystavit vládě účet za reformy. Podle odborů na ně doplatí hlavně zaměstnanci. Zřejmě nejvíc bude na Václavském náměstí zastoupen odborový Svazkovo. Česká televize chce sjednotit podobu jednotlivých programů a intenzivně na tom pracuje. Prioritou je návrat k tradiční značce, tedy logu České televize, které od září najdete na jedničce, dvojce, ČT24 i sportovním kanálu. O žádnou revoluční změnu ale nejde, říká generální ředitel Petr Dvořák. Vybrat si peníze z bankomatu v místě svého bydliště je pro spoustu lidí stále věc nemožná. V malých městech se jeho provoz bankám obvykle nevyplácí. A to i přesto, že v Česku prošlo jen loni skrze bankomaty víc než 640 miliard korun.